Vyšlo najevo. Takže by bylo správné, aby jsme lidem kolem sebe ukazovali Ježíše, ukazovali světlo a dávali jim ten dárek, který pro ně máme a neschovávali ho. Cože, Lido? Jsi to prdlo? No, to čuju, až senka nechá. Teda úžasná. Nehraju, mám kameru. Hraju potom. To byl poťák. Jo. Jo. Jsi zkoušel mě zemřít. No, mám kameru, takže běžte pryč. Já nemám zbraň. Je vodotisná. Není. Právě že není. Teď mi první střílela už jde, tak to mám mokrý. Nedává srdce! Běž za týmem! Full HD vodu těsnou za 3000. No, to je fajn. Ale neměla funkční zoom, viď? No, o zoomu tam nic napsaný nebylo. Já mám kameru, já jsem bez zbraně. Ale hraju potom. Kamera je super zbraň. Takže zase děláš vše. My to potřebujeme všichni otestovat.
Není. Sniper. Tam toč. A tam to máš platit? No už krvácíš, co? A jenom trochu. Teče ti krev. A, oh, sorry. Já taky krvám. Mě zasáhli z vlastních. Ne, má kamer, nech tam. Jeden život je fr... A budeš sedět na elektrickém křesle a ještě tě oběsíme u toho. A napřed ti vytrháme všechny nehty a chlupy, jeden po druhém. A necháme ti zkazit zuby. Takže, říkáš, že mi utneš hlavu,
vytrhá všechny chlupy. Posadíš na kolečko na elektrické křesty. Dáš injekci do žíly. Vytrháš housy a jazyk. Ano. A zuby. Když ti nedám plány. Plán pokladu. Ano. A když ano? Tak ti sundáme pouta a spravíme stroj času a pošleme ti do nějaké doby, kterou si vybereš. A tam už zůstaneš natrvalo a můžeš si tam dělat, co chceš. Už jsem si vybral i dobu, do které budu chtít být poslán. Je to 10. srpna roku 2014. Těším se na vás. Takže máme plány k pokladu. Granitý. Zatím doběhne jenom ty fialový. Mhm, ještě fialový. Díky, Davide. Nevím. Pod slunce. Cíl. Běž za jenom. Musí tady být všichni. Měli by to být všichni. Tak kterou berem? Ale něco po ulici! Je úplně jedno, kterou si vybereme. Dělejte! Tuhle. Brnu, že ty brnu. No tak. Máme se. A tyto stěnáčky jdou. Oni mi chci, že oni jsou zahrnou. Vyber si tuhle nebo tuhle. Jenčo, a je fér, že díky tomu, že jsme běželi sem, tak zároveň běželi už bytě, aby i když nevyluštili zprávu. Či oni si mysleli, že na těch záchodech to vyluštili oni a my jsme si zároveň se nima, ale my jsme to vyluštili taky. Máme to, aby to nerozluštili. Nemůžu já, přeskočím toho všechno. Asi. Do kruhu, jo? Jeden vedle druhýho, Víťo. Jeden vedle druhýho. Vertiku. Dobře, vím. Teď se chytneme za ruce, zaspíváme si jednu agentskou píseň, kterou povede Terka. Klepe se ti ruka. Kájo, co jsme říkali, kde je Kájo? Jsme děti tvé. Buď jak buď, jak buď. Takže ticho, zpíváme. Buď jak buď, s dobrým jídlem roste chuť. Dobré jídlo si tělo žádá, jen si dej, nebuď na sebe tak zle, špatně žije si ten, kdo strádá. Ham, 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 ham. Za bílého dne. Ahoj. Zdar. Ahoj. Čau. Kud tam myslí? Večer jsme spát. No? Všichni napapaný. Spokoj. Všichni mají ty kosti před sebou. Nemám jídlo, ale je to maso. Ale ona to tam snad tady vypořádá. A či to je? To je maso. To je volný maso. Volný maso, kamero, najes se. Hej, Jaro. Nemyslíš, že nejsi viděn. Nažer! Je to volný tohle? Žádnej pořád. Jo, přesně, to je volný. Ahoj. Určit se kameru na ty scénky. Tam ten pořád. Take me this day.
jak se vám tady daří, jaký byl přepad, bouchnul jste si aspoň, pane? Ne. Nebouchnul. Bouchnul. Neříkej, že ti nechutnala. A já jsem se ne, nebyla, já jsem to mluvila, jako ty spala králi, jinak ukázu. A jo, no, no tak bychom tam byli, teď na ruku tam prostě najednou tam vyšel nějaký chlapek a byl tam nějaký druhý chlapek. Já už vím! Na druhém místě se umístila Julie Konečná, 1470. Procházejte. Čekám na Pavla, čekám na Pavlovu reakci, ale procházejte stanem. Tak už se nás blíží všichni. Nikde mám strach. Pořádně zatřepat, položit. Co je? To nebouchne, já si myslím, že to nebouchne. To bouchne až za chvilu. Dáme to trochu dál, on se nebude smutný. Jdem dál. Jdem dál. Teď já, když jsem ho teďka bral, ono bylo úplně teplý. Kde to je? Tam na tom. Já myslím si, že nic tam nebouchne, ale... A já mám ho bouchno. Ty by mu to teďka bouchlo. No, tak. Teď to nahodí Šimona. To je ono teda. Jak utíká. Jak utíká. Tak a kdo si tomu čuchne? Není. Ono to děje. Že to nesmrdí. Říkám 10 dnů je málo na slunku. Ne, tak necháme do příštího tábora. Tak jsme na to na to žili večko. Hele, ale nedáme tam nějaký. Do příštího na tábora. Na tu střechu do příštího. To je všechno. To je projekt naše. Jo, já vidím.
Děcka, jdem na rozpičku, zopakujeme si rozpičku šup. No pojďte. Pojďte. Jo, tohle bude dobrá, pojďte. A ne tak daleko, ne tak daleko. Ne tak blízko. Je to hezký. Tam jdu. Nech mě pět, jako co mi zase chceš dělat? Chceš taky, já ti dám peníze, ne? Zalez, máš peníze, vem si je. No? Chceš ti kreditní kartu? Jinak si chci brát. Tak jo, nech mě, jak chceš ještě děti. Co mi slyší? Pomoc! Pomoc! Volá se na pomoc! Pomoc! Nervy, srabe! Vzal jsem si dneska špatný triko. Co, co, co? Brečíš, voláš maminku? Oh. No jo, ubulínek, ubulínek. Maminko! Je to smrdí, že jsem zapěl lidka tu minule. Hop, hop, a letím! Díky Supermana, díky! Teďka to vypadá, ne? Super. Ne, no, ještě ne. Má život, jsem teda poděkovat tomu Supermanovi, tyjo. Ne, ne, ne. Ty jako myslíš, že mi to jako něco udělalo? Mama, prosím, prosím! Co vymysli? Zasni to, zasni to. Jo! Tě ještě přijdem. Jakýho trapnýho Supermana na mě! Se na to vykašlu, zase ty už jinak na své hlubě. Co? Je, díky Batmana! Díky Batmana! Máš to u mě! Díky! Škoda, že mám klid, tyjo. Tvoje kladivo. Ti na mě pojď. Aaaa, ne, prosím, pomoc! Trapný kamarádičky máš! Pomoc! Pomoc! Ohnivé! Zaže! Říkala, že vezmu kladivo! Pako, tady máš ten malý kladivo. Agent Lukáš je tu, tak přivede knížete Zelta. Dámy a pány, poklady jsme získali, slíbili jsme, že ho pošleme do doby, do které bude chtít. Ale proč nechce? Vybral si rok 2014, 10. srpen, pošlem ho tam. Kolika tam hodin? Tak si vlez dovnitř.
Tak, já jsem... Tak chvilku vydržte, já to tam musím naťukat. Já tam si taky. Prostě, to nevěřím. No je dobrý. Já chci s ním. Já chci taky. Já chci s ním. Nemáš dřem. Tomu trošku dopomoct. Luky, budeš fotit? Luky, fotíš? Třeba? To dívá tak pěkně. Jo, na to máte taky používáme na sobě. Dobrá. Karlo, už jsme na to nepředěli. Vidíte, jak to utíkám od Karla dál? Tak to odpočítáme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Vidíte? Je pryč. Jsem tě pryč. Tak vidíte, stroj času opět funguje a je to velmi nebezpečná věc. Hrozí, že zase nějaký postaví nějaký jiný zel, který by chtěl ovládnout svět, který by chtěl změnit minulost či budoucnost. A proto nejlepším řešením bude zničit stroj. Souhlasíte? Zničíme stroj, aby už nikdo nemohl ovládnout svět. Uděláme to tak, že rozebereme ta kolečka a každý z vás si odveze jedno kolečko domů a ten stroj času vyšlo spravit jedině tak, že bychom se zase všichni někdy na nějakém místě setkali, každý s tím kolečkem, který si odveze domů. Nehejbej se. Ročičku dozadu, Hanko, a zakloni hlavu. Zvednout hlavu. Zvednout bradu. Zvednout hlavu, nehrb se takhle. Ruce ven. Hanka, jo. Tak nebudeš mít fotku. Jedna z nich vyjde.